Pomozte společně s námi ohroženým dětem. Zapojte se do 3. ročníku charitativní kampaně s názvem 5 milionů korun pro dětský úsměv. Naše společná pomoc letos směřuje k handicapovaným a novorozeným dětem. Firma Rossmann začala s charitativní kampaní 5 milionů pro dětský úsměv před 3 lety a bylo to u příležitosti 15. narozenin společnosti Rossmann na českém trhu. V rámci charity jsme pomohli desítkám ohrožených dětí, a to částkou 11,5 milionů korun. Společnost Rossmann v roce 2009 předala polovinu celkového výtěžku nadaci Naše dítě na pomoc týraným a sexuálně zneužívaným dětem. Druhá polovina byla předána nadačnímu fondu Kapka naděje ve prospěch onkologicky nemocných dětí. V roce 2010 se společnost Rossmann rozhodla pomoci postiženým a novorozeným dětem, a to ve spolupráci s nadací Naše dítě. Tváří 2. ročníku kampaně se stala 9letá handicapovaná Barborka se svojí asistenční Fenkou Eliškou. Polovinou výtěžku byl hrazen výcvik 12 asistenčních psů pro handicapované děti. Pro odborný a profesionální výcvik těchto asistenčních psů bylo vybráno občanské sdružení Help Pes z Prahy a organizace Pomocné tlapky ze Starého Plzence. Za více než 1 milion korun bylo pro 10 vybraných porodnic z celé České republiky zakoupeno 10 resuscitačních setů na záchranu života novorozenců. Je to přístroj, který by měl na pomoc tomu, aby resuscitace novorozence, to znamená snaha o to zlepšit jeho životní funkce, pokud ten novorozenec má po porodu nějaké závažné problémy, tak aby tahle resuscitace proběhla co nejoptimálněji, to znamená, abychom nepoužili ani příliš mnoho kyslíku, ani příliš málo kyslíku, abychom dokázali použít adekvátní tlaky při prodýchávání plic toho novorozence. Za necelý 1 milion korun byl pořízen speciální laser na operaci očí předčasně narozených dětí. Laser převzali lékaři Ústavu péče o matku a dítě v Praze Podolí. Laser používáme hlavně u dětí extrémně nízké porodní hmotnosti, to znamená kolem 1000 gramů a méně, které mají problémy s odchlípením sítnice. Ta metoda použití laseru je výrazně přesnější. Můžeme těch bodů vlastně udělat mnohem více v průběhu toho chirurgického výkonu, čili mnohem šetrněji a mnohem přesněji ošetřit tu sítnici tak, aby došlo k zachování anebo k úplnému návratu zraku. Laserem bylo již operováno 6 dětí z různých míst Čech. Zatím poslední novorozenec podstoupil operaci oční sítnice letos v létě. Je to typicky těžce nedonošené miminko, které se narodilo o 13 týdnů dřív. Jeho porodní hmotnost je v 1000 gramů a má takový stupeň té retinopatie nedonošený, že již je indikované k chirurgickému řešení. Je pro nás velkou radostí vidět jasné výsledky v naší charitativní kampaně v oblasti pomoci ohroženým dětem. Nadace Naše dítě z výtěžku kampaně financovala řadu individuálních potřeb rodin s handicapovanými dětmi. O děti s handicapem se velmi často starají matky samoživitelky. Pomoc od neziskové organizace a od sponzorů je pro ně v řadě případů zcela zásadní. Potřebují hradit zdravotnické pomůcky, rehabilitační kočárky, naslouchadla a mnoho dalších pomůcek pro své handicapované děti. Svým nákupem se do kampaně zapojily také moderátorky Ivana Gotová, Ester Janečková a herečka Alice Bendová. Společnost Rossmann přichází s charitativní kampaní také v roce 2011. 3. ročník provází tvář handicapovaného Petříka. Způsob, jak se do kampaně může zapojit každý z nás, je jednoduchý. Potřebujete nakoupit běžnou drogerii,
Nakupte ji v prodejnách Rossmann od pondělí 19. do soboty 24. září 2011. Prodejny Rossmann naleznete v různých městech České republiky. Do výtěžku je započítána vždy celá hodnota vámi zakoupeného zboží se symbolem úsměvu. Nadvezujeme na předcházející úspěšný ročník a i tentokrát jsme se rozhodli pomoct novorodincům a předčasně narozeným dětem. Druhou hlavnou témou je pomoc handicapovaným dětem s jejich návratem mezi kamarádou prostřednictvím osobních asistentů. Třetí ročník kampaně je zaměřen na podporu osobní asistence pro těžce postižené děti. Odborným garantem je školitelka osobních asistentů a ředitelka denního stacionáře Akord Irena Dušková, která se práci s handicapovanými dětmi věnuje 14 let. Rodiče vyhledávají pomoc asistentů právě proto, aby jejich děti nemusely být umístěné do ústavu. Asistenti poskytují těmto dětem celodenní péči a rodiče v podstatě se mohou věnovat svému pracovnímu životu, kdy asistenti pomáhají během toho dne dítěti se všemi jeho činnostmi, které je potřeba vykonávat. Rodiny dětí mají velké potíže sehnat si dobrého asistenta, který je vyškolený a proškolený, protože často děti, které mají velmi těžké postižení, mentální a kombinované vady, tak si neumějí samozřejmě sami říct, co potřebují. A z tohoto důvodu je potřeba, aby rodina navázala kontakt s profesionálním asistentem, který vlastně zná všechna úskalí a všechny potřeby toho dítěte s postižením. Pomoc osobních asistentů je pro handicapované děti mnohdy nezbytná. Díky asistenční péči mohou děti s postižením žít kvalitním životem v naší společnosti. Mohou chodit do školy, mohou se účastnit různých výletů, škol v přírodě, mohou být součástí běžného denního života. Z výtěžku kampaně bude podpořeno 5 konkrétních zařízení asistované péče o postižené děti z celé České republiky. Jedná se o denní stacionáře Akord v Praze, Alvalida v Liberci a stacionář v Jihlavě. Dále občanské sdružení Lipka v Prostějově a dětský klíč v Šumperku. Kvalitu života dítěte s handicapem dokáže zlepšit asistenční pes. Výcvik jednoho asistenčního psa stojí až 200 000 korun a provádí jej pouze specializovaná pracoviště, kterými jsou například organizace Help Pes a pomocné tlapky. Z výtěžku kampaně bude letos hrazen výcvik 2 psích pomocníků. Na ta praktická pomoc, ať už se to týká třeba procvičování jemné motoriky, hrubé motoriky, řečových schopností, citových vazeb, sociální oblasti, tak nebo třeba přímý pomoci, když je to dítě, který už je schopný s tím pejskem komunikovat a ten pejsek může podávat, pomoct mu při oblíkání, při slíkání, otevírání dveří, zásuvek a tak dále. Tak to je takových 50%. A těch druhých 50% je určitě ten vliv na tu psychiku. Náročný výcvik asistenčního psa trvá 6 měsíců až 1 rok. Záleží vždy na rozsahu postižení dítěte, pro které je pes připravován, a také na učenlivosti samotného psa. Jsou to psy na míru, jsou dělaný přesně na potřeby dítěte konkrétního. Když jsou to malí děti, tak tam ten pejsek není tak asistenční pro dítě. Tam je spíš terapeutický, tam spíš se vlastně používá tý zoorehabilitaci. V letošním roce pokračuje společnost Rossmann nákupem dalších 10 přístrojů k resuscitaci novorozených dětí. Vede i k tomu skutečnost, že resuscitační sady pro novorozence v mnoha českých porodnicích stále chybí. Předloni jsem vůbec nevěděl, co resuscitační sada pro novorozence je. Dnes jsem rád, že jsme to my, kteří s tím pomáhají, kteří je dostávají do porodnic v České republice, protože resuscitační sada pro novorozence je naprosto nezbytný přístroj pro záchranu života novorozence při komplikovaném porodu. Česká neonatologická společnost je i v letošním roce odborným garantem nákupu zdravotnických zařízení. Garantují nám nákup transportního inkubátoru, resuscitačních sad a zařízení pro Thomayerovu nemocnici. Z výtěžku kampaně bude hrazen nákup 10 resuscitačních sad pro porodnice v různých městech České republiky částkou přes 1 milion 100 tisíc korun. Za 850 tisíc korun bude zakoupen transportní inkubátor pro dětskou kliniku fakultní nemocnice v Brně. Naše pracoviště, čili jednotka novorozenecké resuscitační a intenzivní péče pediatrické kliniky fakultní nemocnice Brno je spádovým územím pro celou oblast jižní Moravy. U některých diagnóz
jsou na našem oddělení léčení dokonce děti z celé České republiky. To využití je zhruba jedenkrát denně, čili každý den ten inkubátor my využíváme k převozu dětí, které potřebují specializovanou multioborovou péči na našem oddělení. Spektrum těch zdravotních problémů, které vyžadují převezení dětí k nám, je velmi, velmi široké, ať se jedná o předčasně narozené děti s nedostatečnou zralostí plic, které vyžadují takzvanou ventilační podporu, přes děti s krvácením do mozku, s vrozenými vadami mozku, s problematikou zažívacího ústrojí, oční problematikou a tak dále. Za částku 625 tisíc korun bude zakoupeno zařízení pro novorozenecké oddělení Thomayerovy nemocnice v Praze. Jedná se o přístroj pro detekci závažného poporodního postižení mozku novorozenců. Přístroj slouží k monitorování vlastně mozkových funkcí, respektive k snímání bioelektrické aktivity mozkových buněk. Tomu záznamu se říká takzvané amplitudové EEG, které vlastně umožňuje kontinuální dlouhodobé sledování té bioelektrické aktivity mozku. Lékař může vyhodnotit ten záznam, jestli je normální, lehce abnormní nebo těžce abnormní. U dětí po hypoxii se jedná především o indikaci k takzvané řízené hypotermii, to znamená k řízenému podchlazení celotělovému. Důležitá je včasnost vyšetření mozkové aktivity novorozence. Jsou to většinou děti, které jsou ale i v celkem závažném klinickém stavu. Je důležité mít možnost udělat tu diagnostiku na tom pracovišti a odesílat k tomu chlazení nebo k té speciální léčbě jenom ty děti, které vlastně mají ten abnormní EEG záznam. V Thomayerově nemocnici přichází ročně na svět okolo 25 dětí postižených nedostatkem kyslíku při porodu. Přístroj je kromě těchto případů možné také použít pro diagnostiku dalších neurologických stavů, jakými jsou například novorozenecké křeče. Rosman venuje nadaci naše dítě a i tentokrát celou částku z každého zákazníkmi zakoupeného produktu, které nakoupí v týdnu od 19. do 24. září v našich prodejnách. Speciálně označené produkty spoznáte podle loga tohoto úsměvu. Za nadaci naše dítě a ohrožené děti, kterým můžeme díky společnosti Rosman pomáhat, děkujeme všem, kteří se do této kampaně zapojí. S financí, které přesáhnou částku 5 milionů korun, bude nadace naše dítě hradit konkrétní potřeby handicapovaných dětí prostřednictvím individuálních žádostí. Děkujeme vám za vaši pomoc a podporu ohrožených dětí.